Jako, já nevím, jestli mě tam dobře vidíte právě, ale jako mi vrdíte. No, čau všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je cesta do školy. Je sedmé jasně, 7:30 a já jsem vyšla z tohohle baráku, tak já nechci mi vidět lidem. Takže já jdu jinou cestu a rovnou zazvoníme i na moji kámošku. Jste za chvilku asi ne, ale protože jsme se včera magarce chytili, ale to neřeš. Jsme pořád kámošky, takže to je hlavní. Ale prostě chystám se na školu v přírodě, takže vám natočím i záběr ze školy v přírodě a doufám, že se vám i toto video bude líbit a nechci sletět. Myslím, že jim jsem včera sletěla. No. Vlastně mrzlo mi ruce, protože jsem si včera u Verči nechala rukavice. Takže super. No a já se vám ozvu, až budu tam. No a už jsem tu. Teď jenom zase zazvoním. To jsem já. Jo. No tak to je náš hraní rozhovor a tady můžete vidět 22. Jo, tady. No nic tam. Teď mi zrovna nevidíte, protože neseď mi vidíte. Protože při cestě jsem se letěla a jako mrznou mi úplně ruce, takže se vám asi ozvu s Verčou, že asi, protože si potřebuji schovat na chvilku ruce. Jsou lidi, tak si myslím, že mluvím jako s mobilem, no, ale to nevadí. Vážně se vám ozvu, až bude Verča připravená být. Takže jsem vám sice říkala, že se vám ozvu, až to bude i Verča, ale já jsem vám neřekla, co toto video bude obsahovat a bude to i takový menší prank na Verču, protože ty si dost hádáme, že prostě já chci být Bárou na pokoji na škole v přírodě. No a já jsem Verči říkala, že budu s ní, ale teď jí chci říct, že budu prostě s Bárou, že uvidíte vlastně naši hádku, dá se to tak nazvat hádku. Jo, tak se vám zase asi vážně ozvu. A je to prank, takže... Čau. Protože to je cesta do školy. No a tady je moje hlavní hrdinka. Já. Tohoto večer. Pozor! Ty vole! No, jako super, mám na zed ještě auto. Pojď tu dma. Fuj. Protože. Mám na teď jako zajela nějaká oktavka. To jsem tak lépe řečeno. Ona prostě, my si povídáme s telefonem. No a tento kluk nás načapal, ty vole. No a... Tady máš rukavice. děkuju. Verunka mi donesla rukavice. Moje rukavičky, super. A máš kapesníky. No a ještě kapesníky mi ze včerejška donesla, takže rukavice a kapesníky. To jsou milostné dary. Ty vole. Mě mrznou ruce, ale teď si je vážně nechci dávat. Tak jsem za chvilku ve škole. Je Hloužička. Je náš oblíbený les. Co mám říkat? Ne! Ty vole, museli jsi mě chytnout. Ne, tak se bude se mě jako zeptávat, co děláme s telefonem. Ne, vole. Fakt super.